natažený balón, tak jsem si to zpracoval, pak jsem si ho pokryval a on nějak na dlouhou nohu prostě mě kopl z boku do kotníku a myslím si, že to bylo aj dost slyšet, jako, takže jednoznačně asi byla. Vy jste se výrazně zlepšili ve druhé půlce, co jste zlepšili na té hře? Jo, tak určitě agresivitu jsme zvýšili a vyhrávali jsme osobní souboje. Myslím si, že jsme pak tu hru aj docela zjednodušili, vlastně jsme dávali za obranu dlouhý balony a zbytečně jsme to nepřekombinovávali. A to si myslím, že byl prostě ten zlom. Takže ten gól jsme měli nějakého třásu, jo? Ale tak určitě, tak gól do šatny vždycky jakoby není nic příjemného, že? Ale ukázali jsme prostě, že jsme mančát a do toho druhého poločasu jsme prostě vlezli s tím, že prostě chceme vyhrát a chceme to otočit a bylo to vidět, no prostě ten druhý poločas byl jednoznačně lepší. Brno bylo příjemný? Bylo určitě, oni hrají dobře, jako mají tam mladý kluky, že jo, ti lítají, snaží se a zavadili jim to dobře rozdávat ty balony, takže určitě nepříjemný mužstvo, jako potvrdí. Jste věděli, že jste byli poslední, kdo to je vyhrál? Ne. Z hostů. Ne, to vůbec. Od vás měli sérii, zase k vám teda jdou. Aha, no tak to my jako nějak neřešíme, tady tu statistiku nebo to. Pamatuješ si poslední výhru? 3-1. Ten první počas byl úplně špatný z vaší strany, jste dali si gól a nechali jste si otočit. Ale tak jako on nebyl úplně herně špatný, jo, jako, ale my jsme na ty šance měli, myslím si, jako, že Brno nic moc velkého nemělo. Prostě dali z pěti šancí dali dva góly, no, to se prostě stává. A určitě jsme to nechali rozvíjet vždycky ty akce. Prostě měli jsme to přerušit třeba na půlce, nebo pokud možno odebrat ten balon čistě a když to nešlo čistě, tak prostě za cenu faulu, to se nám nedařilo a oni nás toho potrestali. Dneska jsem samozřejmě spokojený, hlavně s středním body, protože ten výkon měl značné rezervy na mé gusto. Nevím, čím si to vysvětlit, že jsme do zápasu stoupili jakoby dle ospalé, v podstatě průběh prvního poločasu. Jediné vysvětlení hledám v tom, že přece jenom jsme měli náročnější program, ale jsem ve středu v Táborsku. To je jediný, čím to, co má nějaký racionální podklad, jinak nic. Hráli jsme v Táborsku pohár, cestovali jsme Plzeň, Táborsko, teď zase do Brna, samozřejmě složitou cestu po dálnici včera. Jedině tam si vysvětluju, že jsme nehráli první poločas dobře, bylo to špatně, bylo to bez pohybu, bez nasazení, bez agresivity v osmých soubojích. Možná, že hráči podcenili ten vývoj, že šli do vedení a pravděpodobně si mysleli, že to může jít samo, tohle fotbal nefunguje. Domácí jsme znali, samozřejmě domácí mužstvo je velice, velice v dobrém rozpoložení, hraje ten svůj nepříjemný, agresivní fotbal. My jsme se nevyhráli jeden souboj, když to řeknu lapidárně, to bylo žužlárna. Jo? A to, na to jsme reagovali samozřejmě v kabině určitou retorikou a potom už jsme mohli být spokojení s tím překlopením toho zápasu na naší stranu, ve smyslu vytvoření náporu, ve smyslu tlaku na soupeřovou 16, ve smyslu i proměnění šancí a ten závěr jsme zase s velice dobrým Brnem dnes ustáli ze všech sil.